Koncerty vážné hudby jsou nedílnou součástí předvánoční atmosféry. Koncert, který se konal v kostele svatého Stanislava v Úvalech, byl ale něčím výjimečný. Již po druhé se tady konal adventní koncert na podporu kostela zdejšího. Já jsem rád, že v minulém roce se vybrala částka, kdy tento výtěžek posloužil k tomu, že se opravili varhany a z toho mám obrovskou radost, protože dneska zahráli. Vystoupila skvělá zpěvačka, pro mě velké překvapení a dokonce zvažuji, že bych ji pozval na festival. Jmenuje se Zuzana Badárová, na čembalo hrála Martina Janková a na violončelo můj dlouholetý kamarád a spolužák z Elešu v Břeclavě Lukáš Svoboda. Když se varhany mohly rozeznít v plné síle, muselo uběhnout hodně času. V roce 1993 byla provedena rekonstrukce kostela, ale finanční rozpočet s opravou varhan nepočítal a tak i přes veškeré snahy získat na opravu peníze varhany nadále chátraly. Postupně se na varhany dělaly sbírky, do kterých se zapojil i pan Partika. Díky skvělé propagaci a zorganizování koncertů se za velmi krátkou dobu vybrala potřebná částka, do které nejvyšší měrou přispěli farníci. V Úvale, kde ten kostel je útulný, dobře se tady hraje, akustika si myslím, že je nádherná, taky ve Váticích v podstatě katedrála, nádherný velký kostel je před rekonstrukcí a je to otázka peněz, vůle a energie někoho, který se to ujme a já rád v nově zrekonstruovaném kostele koncert budu pořádat. Ono, takový nádherný kostel, kdyby byl třeba v Německu, tak už je dávno opravený, ale tady opravdu některé věci jdou velice pomalu. A jak samotná rekonstrukce varhan probíhala, nám popsal pan farář Karel Janoušek. Úplně ten první podnět vlastně dal pan Partika. My jsme přišli sem do toho kostela a on se na to podíval, a řekl, no to se musí dát dohromady, to se dá spravit. A tak pan Stehlík, ten se nabídl, ano, já vám to udělám, já můžu, památkáři nebudou mít námitky. A skutečně nakonec vidíte, že se to povedlo a že to je docela pěkné dílo. Bylo to asi několik měsíců, kdy se ty varhany víceméně zkoušely a potom už tedy se vychytaly ty poslední nějaké chyby, nedostatky a dnes jste měli příležitost slyšet, že ty varhany jsou ve velmi dobrém stavu. Není to, jak jsem řekl, nástroj nějaký umělecký, ale přeci jenom zní to jako, řekl bych, jako hudební nástroj, který do kostela patří a bez varhan si vlastně ani kostel neumíme představit. Já doufám, že se nám podaří celý ten kostel, on je nádherný, jak jste viděli, zvelebený, úžasný, takže i dál po částech se takto bude pokračovat. A když se i lidé zde v Úvalech do toho zapojí, tak ten koncert bude možná nejenom jednou za rok, ale že třeba i v létě ke svátku zde patrona kostela by se mohl také udělat nějaký koncert.
Dobré dílo se podařilo a tak si všichni návštěvníci kostela mohli vychutnat nádherný koncert a těšit se na nadcházející sezónu, kdy si opět budeme moci vychutnávat koncerty Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Chtěl bych popřát nejen všem, a to jsem také sdělil, krásný advent, krásné poklidné Vánoce a budu se těšit, že třeba v příštím roce se uvidíme při nádherné hudbě, která dneska zazněla, a za to jsem moc rád.